Takže dobrý den všichni. My vás tady zdravíme na prvním workshopu v Moravské tohodle roku. Honzík jde dělat hvězdu. A těsně vedle. A co Román? Odpoví na to Román? To si dozvíte zrovna teďka v těchto momentech. Takže jestli na to... Jestli to Román dá... Oh, let's go! Je tam! Tak takhle to dopadá, když právě parkouristi dělají gymnastické věci, jo? To asi ne. Tak, a co budeme dneska dělat, Honzi? Já nevím. Budeme skákat. Budeme skákat tamhle do těch zaprášených žoků, kam když spadnete, tak budete mít celou hlavu od prachu. Víte, my vás tělosvěšně z komunistické doby. Dívíme se, že to tady nesežrali myši ještě. Přesně. Jo, to jste sám. Tak tohle je nářaďovna. Pojďme se podívat. Let's go. Můžeme se tady podívat na trampolínu krásnou. Prošlápneš to, řekni. Já prošlápnu. Výborně, tak to má být. Tak to má být. Tak jo. A my se jdeme podívat na nějaké skákání a na nějaký už parkourový srandy, takže zůstaňte s námi. Super, Tomášku, krása. Tak, super, pojďme. Rychlíme. Tak, super. Tak, pojď. Super. Tak, super, aha, paráda. Tak a pojď. Pojďte, já vůbec nejde. Tak, pojď. Tak, pojď. Druhý kolečko taky. Super. Co na to řekneš? Jsou šikovný děcka, líbí se mi to. Mně taky.